Krásný dobrý den všem, kteří hledáte místo pro vaše rodinné bydlení. Připravili jsme pro vás projekt Krušnohorské zahrady. Krušnohorské zahrady naleznete v obci Krupka u Teplic. Je zde připraveno 49 kompletně zasíťovaných pozemků. Můžete přijet a začít rovnou stavět. Všechny pozemky už máte kompletně připravené. Máte na nich připravenou vodu, elektřinu, veřejnou kanalizaci. No a také osvětlení a komunikace už je předaná městu. Všechny kontakty naleznete na stránce www.krušnohorskezahrady.cz anebo samozřejmě na Remax Energy Teplice. Sídlíme v Krupské ulici, tam si můžeme dát kávičku, víš nějakém čísle? Krupská 30, to už ale všichni jistě víte. No tak přijďte a těšíme se na vás.